Navštívíme úžasné modelové kolejiště železničních modelářů z Lhoty. V legendách se zaměříme na čmeláky. A v úžasných návratech budeme šroubovat za pomocí mechanizace. Železnici zdar, letíme za první reportáží za člověkem, který ví naprosto vše o kocourech. Je jasné, že nejde o čtyřnohé kocoury, ale o ty s dvojkolími, o silné lokomotivy z ČKD. Tím člověkem, za kterým pádíme, je Václav Šafář, který svému koníčku věnuje tolik času a energie, že to někteří mohou považovat za bláznoství. A proto já mám tedy velkou slabost. A tady to všechno začalo. Bylo mi 12 let a při svých cestách ze základní školy Jílové u Děčína cestou do Modré u Děčína jsem se stavoval na tomto nádraží. Zde jezdily lokomotivy řady T466-2 v čtyřdenním turnuse v počtu 4 kusů lokomotiv, na které já jsem se zde pravidelně chodil dívat. Tyto lokomotivy mě začaly zajímat vzhledem k tomu, že lokomotivní depo Děčín mělo lokomotivy ve vzorné údržbě, strojvedoucí se o lokomotivy s láskou starali a já je začal fotit. Nejprve jsem fotil na černobílý film, později jsem přešel na barvu. Na této koleji u staniční budovy vznikl můj první barevný snímek lokomotivy T466-277 v roce 1993. Na rovinu. Na takového člověka, jakým je Václav Šafář, v našem drážním světě jen tak nenarazíte. Zajímá ho vše a má téměř vše důležité kolem lokomotiv 742, původně označené jako T466-2, které znáte pod přezdívkami kocour či bangle. Postupem času nasměroval svou pozornost také k modernější řadě 743 s původním označením T466-3 s přezdívkou Electronic. Jak už Václav Šafář v úvodu reportáže řekl, vše začalo ve 12 letech s tátovým sovětským fotoaparátem Smena, kterým zaznamenal všechny lokomotivy 742 na kozí dráze. Během této činnosti si na oblíbených lokomotivách vypěstoval tak silnou závislost, že prostě musel mít zdokumentovaná další a další inventární čísla. Poté následovalo depo Ústí, depo Chomutov, Most, Severní Čechy a takto to pokračovalo, až mě napadlo, že nejenom Severní Čechy bych měl mít v archivu, ale kompletně celou republiku Českou i Slovenskou. Ve své sbírce mám přes 74 000 fotografií lokomotiv řady 742 a 743. V těchto dvou albumech vidíte kompletní celou výrobní řadu od čísla 001 až po 453, 501 až 541 a 743 001 až 010. Od chvíle, kdy analogové fotoaparáty nahradily ty digitální, Václav Šafář většinu snímků archivuje v počítači a jen ty nejzajímavější si nechá vyrobit, coby papírové fotky. Ovšem pozor! Kromě fotoarchivu vede neskutečně zajímavou monografii lokomotiv 742 a 743. Původní číslo lokomotivy, nové číslo lokomotivy, po zrušení, co z ní je dneska vyrobeného. Zde je datum výroby, datum TBZ, do kterého lokomotivního depa z výroby byla přidělená, výrobní číslo, pořadí na lince. Majitel ČSD, Z zásuvka pro napájení osobních vozů a typy nátěru, ve které mám fotografii v archivu. Původní s úzkým žlutým pruhem, červená se širokým žlutým pruhem a červeno-žlutá s hokejkama. Červeně označuji nehody a mimořádné události, modře označuji poslední přepravy lokomotivy. Zde vidíme, že lokomotiva byla přepravena z Trenčanské Teple do Kutné Hory 29 až 3922 a fyzická likvidace byla ve firmě Wingspool Kutná Hora dne 6.10.2022. Ve své sbírce mám také spoustu cedulí z lokomotiv řady 742 ve starém i v novém označení. Mezi nejzajímavější a nejvzácnější patří prototyp lokomotiva T466-2001, dále pak lokomotiva poslední vyrobená T466-453, první lokomotiva pro armádu T466-2501 a poslední lokomotivu pro železniční vojsko T466-2541. Mojí nejmilovanější lokomotivou je vojenská lokomotiva T466-2530 zvaná Matilda. Je to lokomotiva, se kterou jsem strávil u vojenských útvarů nejvíce času a mám ji nejradši. Pojďme si to vysvětlit. Po absolvování železničního učiliště v České Lípě a poté, co si prošel pozicemi mechanik motorových lokomotiv, technik provozu a oprav a vedoucí depa, aktuálně Václav Šafář pracuje jako strojvedoucí u SD Kolejová doprava a současně jako jediný civilní pracovník pro armádní servisní příspěvkovou organizaci
Školí strojvedoucí, jezdí jako strojvedoucí a stará se o všechny armádní lokomotivy. Za spoustu let, co se věnuji řadě 742, se mě podařilo dát dohromady spoustu vzácných dokumentů, originálních dokumentů z ČKD, z nich si některé představíme. Zde je například originál dopis z ČKD Praha k vojenské lokomotivě 742-516, ke které dodávali další dokumentaci. Další zajímavostí je dokument od lokomotivy T466-2001, kde je uvedena cena lokomotivy 2 823 000 v roce 1977. Jeden z dalších dokumentů, který bych vám velice rád představil, je originál dokument lokomotivy T466-2522 na zkušební jízdě ČKD v úseku Praha-Pardubice. A takových dokumentů, samozřejmě originálů z ČKD Praha, mám ve své sbírce několik set. Ve své sbírce mám i spoustu knih a publikacích o lokomotivách řady 742 a 743 od počátku výroby po současnost. Snažím se mít vše, co kdy vyšlo. Pro svou radost si vydávám i fotoalbumy, například knížku z ČKD Praha až do Konga. Zde vidím lokomotivu 742-050 od jejího vzniku a počátku provozu až po její rekonstrukci v dílnách DPOV Nymburk a její odvoz a vylodění v Kinshase v Kongu. Sledovat ten odvoz bylo velice zajímavé, velice poučné a chtěl jsem si vše zdokumentovat do svého archivu. Sbírka Václava Šafáře nezná hranic. Najdete v ní technické dokumentace, provozní záznamy, výstřižky z novin a časopisů, pohlednice, štítky, známky, hrnečky a... Mám kolem 60 modelů lokomotiv řady 742 a 743. Tyto lokomotivy jsem si postavil sám přestavbou továrních modelů. Všechny modely jsou v digitálu a se zvukem. Velice zajímavý je například model lokomotivy 742-530 zvaná Matilda z vojenského útvaru Bechyně, kterou jsem si postavil ve všech 4 provedeních. Zde je model z provedení z výroby, lokomotiva 742-530 s původními tabulky, zelená jako jediná u armády, lokomotiva 742-530 s novým číslem a současný lak lokomotivy 742-530 v modrém nátěru, která patří vojenskému útvaru Bechyně. Je vám asi jasné, že toto všechno nemohl sesbírat jeden člověk. Kromě toho, že Václav Šafář obchází různé burzy a sleduje online prodejní portály, pomáhá mu spousta kamarádů, kteří ho informují o zajímavých akcích, přináší mu vzácné listiny či artefakty, občas zaskočí nafotit situace, u nichž z časových důvodů nemůže být a tak dále. V závěru reportáže logická otázka. Jaký má Václav Šafář sen v souvislosti s lokomotivami řad 742 a 743? Jeden můj sen je vydat knížku, kterou mám již rozpracovanou, bude to dvoudílná monografie a jeden takový úplně super sen je být skutečnou lokomotivu 742 nebo 743, což věřím, že se jednou podaří. Opravdu? Ano, opravdu. Myslím si, že asi nebude problém do budoucna pak jednu lokomotivu mít. Krátký přehled událostí na železnici. Správa železnic zahájila na začátku listopadu provoz jednoho z největších a technicky nejvyspělejších pracovišť kybernetické bezpečnosti ve státní správě. Nové dohledové centrum významně posílí ochranu informačních a komunikačních systémů před narůstajícími kybernetickými útoky, které by mohly narušit plynulost železničního provozu. Nikoliv bezpečnost, protože zabezpečovací systémy běží na privátních sítích oddělených od veřejných. Jsou to všechno nové věci, mám tím mysli kyberútoky a vše, co s tím souvisí, ale vzhledem k tomu, co se děje za posledních 15 let, kdy ta digitalizace mění to, co jsme se učili dříve, že železo ovládá železo a teď už to je softwarem, tak tomu dávám velkou vážnost a myslím si, že i dnes se to potvrzuje, že dohledové centrum má obrovský přínos. Podle Národního úřadu pro kybernetiku a informační bezpečnost je kybernetické centrum správy železnic unikátním počinem. Těch útoků, typů útoků je opravdu velké množství. Tak jak se digitalizuje celá společnost, digitalizují se i kriminální aktéři a na to se musíme chystat. Tomu musíme být připraveni čelit. Když bych měl nějak kategorizovat aspoň základní 2 skupiny útoků, tak jsou to útoky, které mají nějakou ekonomickou motivaci a potom jsou to útoky, při kterých se demonstruje nějaká politická myšlenka, řekněme, útočníci se snaží získat pozornost, kterou potom využívají právě k prosazování nějakých politických narrativů.
V Olomouci se uskutečnil 11. ročník velmi zajímavé třídenní konference sdělovací a zabezpečovací techniky na železnici. Na místo se sjeli stovky odborníků, včetně zahraničních, kteří si předávali nejenom cenné zkušenosti, ale prezentovali i hmatatelné výsledky, jako například drony pro dohled železniční infrastruktury nebo autonomní vlak, který účastníky vozil bez zásahu strojvedoucího. Hlavní téma na konferenci sdělovací zabezpečovací techniky jednoznačně Evropský vlakový zabezpečovač, čili ETCS, a 4. železniční balíček ERTMS. Trochu mě to mrzí, ale převálcovalo to úplně všechna ostatní témata. Stála zatím silná kritika hejtmana Olomouckého kraje Josefa Suchánka, kterému se nelíbí výpadky ETCS způsobující zpoždění či úplné odřeknutí spojů na trati Olomouc-Uničov-Šumperk, kde je ve výhradním provozu testován jednotný evropský zabezpečovací systém. Za mě osobně je problém na všech stranách. Pořád by někdo chtěl ukázat na jednoho viníka, ať už jsme to my z pohledu stacionární části a přenosové soustavy, anebo dopravci z pohledu vybavení mobilní části, konkrétně hnacích vozidel. Je to opravdu mix od umístění antény na vozidle, potom v jakých podmínkách jsou umístěny BTSky, čili zařízení, které potvrzuje ten signál. Je to opravdu mix, ale jsme od toho, aby jsme společně to zvládli. Do problému se vložil generální ředitel AŽDD Zdeněk Hrdle, který představil vizi digitální inteligentní železnice Digital 4.0 s využitím robota Krištofa pro dohled a řízení drážního provozu a nabídl řešení problému s ETCS, včetně technických kapacit i přesto, že výpadky nejsou na straně technologií AŽDD. Řeší se to jednak přemístěním antény na jiné místo, které je vhodnější, jednak doplnění BTS, to znamená těch stanic, signálových stanic GSM-R a vlastně i možných softwarových úpravách v těch mobilních částech ETCS. Podle správy železnic by eliminace výpadků měla být vyřešena do 2 měsíců. V Královéhradecké galerii Petrov probíhá unikátní výstava obrazů Martina Přikryla, který používá pseudonym Matis. Až do konce roku vystavuje černobílé obrazy parních lokomotiv pod názvem Saze. Zajímavostí je, že jsou jednotlivé obrazy namalovány sazemi právě z těch parních strojů, které jsou na nich vyobrazeny. Já jsem se vlastně paradoxně hrozně bál té výstavy, protože to je moje první černobílá výstava. Já jsem si říkal, mám černobílý obrazy, mám parní lokomotivy a musím jich namalovat 12. Já jsem se hrozně bál toho, že ty obrazy budou vlastně hrozně podobný. Že bude jeden jak druhej. Černobílá lokomotiva. A naštěstí se tomu nestalo. Přirozeně vždycky přišel nějaký nápad, jak obraz ozvláštnit. Jako průvodce k výstavě vydal Matis černobílou knihu s názvem Saze, která je současně pohledem do zákulisí vzniku jednotlivých obrazů ze sazí lokomotiv. Aby se obrazy dostaly mezi širokou veřejnost, Matisovy obrazy vyšly i jako kalendář pro rok 2024. Pokud vydržíte až do konce tohoto vydání magazínu Pozor vlak, můžete si o něj i s věnováním autora zasoutěžit. Teď se podíváme na 3 příspěvky diváckých reportérů. Jiří Konečný zaznamenal u rakouského Kerschbaumu jízdu na muzejním úseku bývalé koněspřežné dráhy z Lince do Českých Budějovic. Autorem tohoto videa je Ladislav Budín, kterého už považujeme za spolupracovníka magazínu Pozor vlak a jehož videa můžete pravidelně sledovat v rubrice Legendy. Natočil loučení s brtnickým cyklovlakem v čele s brejlovcem 753 301. Přesuneme se na Slovensko na akci Čmelákem přes 34 tunelů, kterou zachytil na kameru Vladimír Michalko a na fotoaparát Richard Bartoš. Vlak v čele se Čmelákem 771 072 jel 7. října ze Želiny do Hronské Dúbravy a druhý den jinou trasou zpět. Pokud se také chcete stát diváckým reportérem magazínu Pozor vlak, posílejte své příspěvky přes www.uschovna.cz na e-mail pozorvlak@azd.cz. Děkujeme. A teď si prozradíme výherce knih o Zubnicové a pozemně lanové dráhy Evropy autora Martina Haráka.
výstavní ploše 200 metrů čtverečních se nachází kolejiště, které má rozlohu přibližně 80 metrů čtverečních. Je zde kilometr kolejí, 150 výhybek. Celé kolejiště pak ovládá program Modeliop. Vítejte u železničních modelářů z Lhoty, jejichž modelové kolejiště a jak tvrdí největší klubové kolejiště v České republice najdete v Opavě. Za chvíli vysvětlíme ten rozpor modeláři z Lhoty a v Opavě. Jde o partu 13 nadšených modelářů a fanoušků železnice, kteří se rozhodli svůj a nadšení prezentovat široké veřejnosti a současně se rozhodli ze svého kolejiště vytvořit atraktivní turistický cíl pro rodiny s dětmi, nadšence železniční techniky a v neposlední řadě také pro stejné blázny do modelářského prostředí, jako jsou oni sami. Kolejiště je budované v měřítku H0, což je zmenšený na 1:87. Máme tady modelovou etapu 3. a 4. epochu. Ta 3. epocha to jsou vlastně, je to parní provoz a přichází začátek dieselové trakce a 4. epocha je vlastně už jenom ta dieselová trakce. No je to úplně úžasné, jako jo. Děti jsou nadšené a my taky samozřejmě, babičky a dědečkové. Mně se to líbí. Mně se líbí tady všecko, protože nechápu, jak mohli udělat ty detaily, to je úplně na vybuchnutí. Mně se to líbí moc, právě miluji úplně ty detaily, jak si s tím vyhrávají. Myslím, že mají chlapci smysl pro humor, kolikrát teda třeba tady ty divošáci, tak jestli to budete natáčet, tak jak tam utíká na ten strom, tak to jsme se hodně pobavili. Chvála střídá nadšení, přičemž návštěvníci mají na tak velké ploše co dělat, aby vůbec stihli sledovat silný železniční provoz. Ten řídí, stejně jako na opravdové železnici, dispečer Tomáš. Máme tady program Modeliop, který řídí toto naše modelové kolejiště. Je to vlastně shodný program s tím, který je na železnici. Můžeme vidět obsazenost kolejí červeně, zeleně, že vlak vyjíždí do stanice, nebo máme dvojitý úsek kolejí. Prázdné neboli šedé čárky znamenají, že kolej je volná, tudíž můžeme tam poslat jednotlivý vlak. Pokud vám od začátku reportáže vrtá v hlavě ta podivnost, proč mají tvůrci modelového kolejiště v Opavě v názvu železniční modeláři z Lhoty, tak teď je ta pravá chvíle to vysvětlit. Náš klub byl založen v roce 2010 ve Lhotě u Opavy, z čehož vyplývá teda ten název modeláři z Lhoty. Tam jsme působili asi 5 let a po 5 letech jsme dostali výpověď z prostoru, kde naše expozice byla. Pak jsme se 2 roky nacházeli ve sklepě u našeho předsedy a to už nás jako přestalo bavit, takže jsme hledali nějaké prostory, kde bychom mohli působit a našli jsme tady tenhle prostor v Opavě. Fantastická věc, že se podařilo získat zajímavé prostory, ale narazila na realitu v podobě nedostatku peněz. Bez nich by sice prostory udrželi, ale model by dnes zdaleka nevypadal tak skvěle. Proto vyhlásili na stránkách HitHit sbírku na obnovu modelového kolejiště s cílem získat 270 000 korun. Smělý plán se podařil jenom proto, že pár dnů před koncem sbírky poslal Leoš Mareš 220 000 korun a k daru napsal: Radost dětí. K tomu není co dodat. Miluji, když se někdo nadchne pro něco tak krásného. Ať se dílo povede. Leoš Mareš. Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. A teď je vám jasné, proč jsou konce opavské modelové železnice téměř dokončeny a střed vypadá stroze. Konce jsou totiž původním modelem z Lhoty a střední část je prodloužením, která čeká na dobudování. Práce je tedy ještě hodně, ať už se jedná o modely lokomotiv a vagonů, které si z velké části vyrábějí sami s využitím komerčně vyráběných pojezdů, nebo o krajinu, která není reálná. I když pár staveb kolem železnice skutečně můžete potkat. Pokud se vám práce železničních modelářů z Lhoty líbí, můžete je podpořit zasláním jakékoliv částky na transparentní účet. Podaří-li se jim totiž získat dostatek peněz, opavští modeláři postaví pro své modelové kolejiště vlastní halu.
Ahoj všem! Asi každý ví, že jedním z nejpočetnějších lokomotivních typů na světě jsou čmeláci. V několika různých modifikacích jich bylo vyrobeno přes 8 000 kusů a jejich výroba trvala neuvěřitelných 30 let. V dnešních legendách se zaměříme na jednu z modernějších verzí těchto strojů, která byla pod označením T669-1 vyráběna pro Československé státní dráhy v Dubnici nad Váhom. Vývoj čmeláků se v pražské lokomotivce ČKD rozběhl roku 1961 na základě zadání hlavní správy lokomotivního hospodářství Sovětského ministerstva dopravy, které požadovalo dodávky výkonnějších lokomotiv, než byly v té době velcí hektoři typu ČME-2, pocházející taktéž z ČKD. Dva prototypy této nové širokorozchodné šestinápravové lokomotivy byly vyrobeny v roce 1963 a byly označeny řadou ČME-3. S ohledem na běžící komplexní úkol zajištění motorizace československých železnic připravila pražská lokomotivka dodatečně také normálně rozchodnou variantu nové lokomotivy. Jejíž prototyp byl pod označením T669-001 vyroben počátkem roku 1964. Všechny tři stroje začaly být ihned zkoušeny a ve zkouškách si vedly už od počátku velmi dobře. Koncem roku 1964 se tak v ČKD rozběhla výroba exportních lokomotiv a v roce 1967 začaly ještě mírně upravené sériové stroje odebírat také ČSD. Ty však byly vyráběny ve slovenské zbrojovce v Dubnici nad Váhom. Bylo to jednak kvůli plnému vytížení pražské lokomotivky výrobou exportních strojů a nadto i zamračených T478-1 pro ČSD, ale také v zájmu zachování zaměstnanosti a výrobních kapacit v dubnické továrně, která v polovině 60. let přišla o plánované zakázky na početnou výrobu důlních odklizových lokomotiv pro Čínu a Sovětský svaz. Do roku 1969 bylo ve strojářských a metalurgických závodech pro státní dráhy vyrobeno celkem 108 lokomotiv řady T669-0 a k nim ještě i 18 kusů pro průmysl. Následně pak výroba čmeláků v Dubnici pokračovala inovovanou verzí T669-1, o které především vám dnes chceme povídat. Čmelák původní řady T669-1 je šestinápravovou motorovou lokomotivou se stejnosměrným elektrickým přenosem výkonu. Obsluhuje se z jediné kabiny, ke které přiléhá zepředu dlouhá a zezadu krátká kapota. Zmiňovaná inovace oproti původnímu provedení T669-0 je dobře viditelná pod rámem lokomotivy. Jedná se o tato mohutná vahadla pro vyrovnávání nápravových tlaků, která dostalo jen 224 ze všech na světě vyrobených čmeláků. Hmotnost celé lokomotivy je téměř 116 tun, trvalý výkon jejího naftového motoru 993 kW při jmenovitých 750 otáčkách za minutu a nejvyšší rychlost 90 km za hodinu. Srdce lokomotivy, tedy nízkotlace přeplňovaný naftový motor K6 S310DR, je umístěn v dlouhé kapotě společně s trakčním generátorem, dynamobudičem, ventilátory chlazení trakčních motorů, kompresorem a dalšími prvky. V přední části dlouhé kapoty se nachází blok vodního chlazení se 2 okruhy, přičemž hlavní okruh, který má pod střechou velký ventilátor, slouží pro chlazení vody dieselu a druhý, takzvaný pomocný okruh s malým střešním ventilátorem, chladí vodu pro chlazení turba a oleje motoru. Krátká zadní kapota ukrývá především baterie a úplně v čele je, stejně jako i v přední kapotě, objemný zásobník písku pro pískování přilehlého podvozku. Kabina obsluhy je z každé strany přístupná vždy jedněmi dveřmi z ochozu lokomotivy. Uvnitř kabiny můžeme najít 2 diagonálně vůči sobě umístěné řídící pulty, ze kterých se výkon lokomotivy řídí pomocí čtvrtvolantu řídícího kontroléru a dají se ovládat brzdy. Hlavní řídící pult na straně dlouhé kapoty obsahuje veškeré kontrolní a ovládací prvky, naopak tzv. Pomocný řídící pult je jen velmi zjednodušený. První zástupce dnešní řady 771 vznikl v Dubnici nad Váhom rekonstrukcí pojezdu tehdy ještě zánovní lokomotivy T669-082, která byla do Dubnice přistavena k opravě násilného poškození. Úpravu provedly strojářské a metalurgické závody podle už dříve schváleného vlastního projektu. Dokončená lokomotiva byla 1. března 1969 dodána do depa Nové Zámky a následně přeznačena na T669-1 Hned následujícího měsíce se rozběhly sériové dodávky dalších čmeláků pro ČSD v duchu objednávky vystavené ministerstvem dopravy v srpnu 1967.
Oproti té už ale byly i nové stroje osazeny přítlačným trámcem a provahadlováním vypružení náprav po vzoru prototypu T669-1 001. Dodávky modifikovaných lokomotiv pak běžely až do roku 1972, kdy státní dráhy obdržely z Dubnice poslední lokomotivu s číslem T669-1 195. Kromě nich vzniklo v Dubnici také 12 lokomotiv řady T669-5 pro slovenskou širokorozchodnou trať a 15 strojů pro tuzemské průmyslové vlečky. Zajímavou kapitolou byla v roce 1970 výroba jediného prototypu stroje T669-2 001 s motorgenerátorem kompletně převzatým ze zamračených řad T478-1 a 2, tedy s vyšším výkonem dieselu 1003 kW při 775 otáčkách za minutu. Mělo jít o modifikaci vhodnější pro traťovou službu, která by po očekávaném ukončení dodávek sovětských Sergejů řady T679-1 v roce 1970 zajistila další nutný přísun lokomotiv pro vozbu těžkých nákladních vlaků. Právě v roce 1970 ale byl celý tento záměr přehodnocen s tím, že rokem 1972 měla být výroba lokomotiv v Dubnici nad Váhom ukončena v zájmu navýšení zbrojní výroby pro Sovětský svaz. A naopak byl objednán dovoz dalších stovek Sergejů pozdější řady 781. Čmeláci T669-1 byli v provozu u státních drah koncem 80. let přeznačeni na novou řadu 771 a v provozu se nakonec udrželi ještě o více než dekádu déle než Sergeje, jejichž výkony v nákladní vozbě na neelektrizovaných tratích v 90. letech přebírali. Postupný převod většiny nákladní dopravy na československých tratích pod troleje i její všeobecný útlum však také čmeláky postupně odstavil do kopřiv a dnes můžeme na tratích potkat jen několik posledních kusů. Jedním z nich je například stroj 771-170 dopravce Odos Cargo, se kterým se příležitostně můžete potkat v provozu na Ostravsku. My jsme si pro dnešní legendy tento stroj natočili v depu Odosu v Bohumíně. Železniční tratě jsou tepnami československého hospodářství. Zatížení železniční sítě v průběhu let stále rostlo a dosud roste. Rostou i požadavky na údržbu železničního svršku. Osobní doprava a především 17 000 nákladních vlaků a 150 000 nákladních vozů denně v síti ČSD nutí ke zvyšování produktivity i v traťovém hospodářství. Zvýšení produktivity však lze docílit jen moderní technikou. Traťové stroje patří k oblíbeným tématům instruktážních filmů. Dnes si představíme 12vřetenovou zatáčečku DZ500, která slouží k dotažení nebo povolení svěrkových šroubů, tedy kolenicových upevňovadel. Po neúspěchu československé konstrukce bylo v letech 1982 až 1991 dovezeno z Německé demokratické republiky 50 kusů těchto strojů. Vyráběla je dodnes existující firma v Hardském Blankenburgu. Je řešena jako kolejový stroj k uvolňování a dotahování matic svěrkových šroubů a vrtulí a k jejich ošetřování mazací směsí. Stroj je výrobkem závodu FEV v Blankenburgu v NDR. Proti dvouvřetenovému stroji ZČH je tento stroj vybaven 6 vřeteny na každém boku. Je nejen výkonnější, ale i technicky dokonalejší. Základem stroje je dvouosé motorové vozidlo o délce 8,9 metru a šířce 3,1 metru, výška kabiny 3,4 metru. Stroj je vybaven vodou chlazeným spalovacím naftovým motorem IFA o výkonu 80 kW. Kroutící moment se přenáší při přepravě mechanicky na přední hnací nápravu. Vlastní pracovní zatáčecí agregáty na obou pocích stroje jsou při práci poháněny týmž motorem.
Kroutící moment je přenášen kloubovými hřídeli na mechanickou převodovku pohonu čerpadel. Odtud pomocí ozubených kol se přenáší síla k vlastnímu pracovnímu agregátu. Každé šroubovací vřeteno má svůj hydraulický obvod s čerpadlem. Hydromotor a mechanická převodovka zajišťují pohyb vřeten. Hydraulicky jsou poháněny i odklopné mechanické dorazy pro automatické vyhledávání upevňovadel. Hydraulika umožňuje pohyb zatáčecích agregátů ve vertikálním směru, podobně se pohybují dvojice vřeten hydraulicky ve směru horizontálním. Pracovní polohy zatáčecích agregátů vůči kolejnici zajišťují přítlačné válečky, které se odvalují z vnitřní strany po hlavě kolejnice. Elektroindukční snímač, reagující na dotyk s kovem, zajišťuje automatické odpočítání nastaveného počtu pražců a dle zvoleného programu zastavuje pojezd. Odklopný mechanický doraz slouží pro automatické vyhledávání upevňovadel. Nad zadní nápravou jsou umístěny hydraulické prvky, které vyhodnocují údaje čidel a zajišťují správnou funkci hydraulického a elektrického zařízení a celého pracovního cyklu podle zvolených pracovních režimů. Jeden pracovní cyklus stroje se skládá z pojezdu, ze spuštění zatáčecích agregátů do pracovní polohy, z vlastní práce vřetena a ze zdvihu. Tento pracovní cyklus stroj vykonává a opakuje zcela automaticky bez zásahu posádky. Kabina stroje skýtá řidiči výtečný výhled. Je přitom dosti prostorná, aby pojela kromě řidiče ještě 9 pracovníků. Stroj dosahuje při přepravě maximální rychlosti 60 km za hodinu. Po příjezdu na stanovené pracoviště zvolí osádka jeden ze 4 možných pracovních programů. Doba potřebná k přípravě do pracovní polohy činí maximálně 2 minuty. Obsluha stroje přejde na pracovní stanoviště, odjistí agregát a stroj začíná pracovat podle zvoleného programu. Tento program zajišťuje elektronické zařízení stroje. Lze zvolit a nastavit programy: vyšroubování upevňovadel, zašroubování upevňovadel, ošetřování upevňovadel antikorozní směsí, dotahování upevňovadel. Vyšroubování. Čidlo odpočítává zvolený počet přejížděných pražců. Obvykle se používá pojezdu o 3 pražce, což umožňuje plné využití záběru všech 12 vřeten při ošetření všech pražců. Kontrolní signálka ukazuje jejich počet na panelu. Automatika navede střední vřetena nad upevňovadla středního pražce. Přesné vystředění všech vřeten je řízeno samočinně mechanickými odklopnými dorazy. Je možno zvolit i jiný počet přejížděných pražců od 1 do 6. Zde při 6 pojížděných pražcích bude automaticky každá druhá trojice pražců při ošetření vynechána. Stroj vyšroubuje až 400 běžných metrů koleje za 1 hodinu. Zašroubování. Rovněž při tomto programu postupuje stroj automaticky podle zvoleného pojezdu a dosáhne výkonu 300 až 400 běžných metrů za hodinu. Jsou přitom zašroubovány všechny matice svěrkových šroubů. Strojník může též ovládací panel přemístit z kabiny tak, aby mohl stroj ovládat za chůze podél pracujícího stroje a zároveň kontrolovat práci vřeten i celého agregátu. Všechny jednotlivé funkce lze ovládat též ručně a v případě potřeby nahradit automatiku přímým řízením. Vyžaduje to zkušenosti, pohotovost a zvýšenou pozornost strojníka. Ošetřování upevňovadel. Skládá se z částečného vyšroubování, ze vstříknutí antikorozní směsi a z opětného zašroubování. Při tomto programu pracuje stroj obvyklým způsobem. Zvýšená pozornost a ruční ovládání jsou často nutné pro vyšší náročnost na přesnost činnosti stroje při vstřikování antikorozní směsi na závity šroubů. Dotahování umožňuje dotáhnutí matic na maximální kroutící moment 500 Nm.
Stroj DZ500 lze uplatnit na všech kolejích upevněných podkladnicemi typu T8 a T9, kde svěrkové šrouby a vrtule jsou různě vzdálené od paty kolejnice. Naopak nevhodný je pro podkladnice, kde matice a vrtule jsou v jedné rovině a nedovolí tak mechanickým dorazům stroje přesné navedení vřeten. Využití 12vřetenové zatáčečky DZ500 je rozmanité. Lze ji dobře využít při obnovách železničních tratí. Práce zatáčečky DZ500 se však zejména uplatňuje při obnově dlouhých kolejových pasů. Zařazení zatáčečky DZ500 před strojními čističkami štěrkového lože při středních opravách železničního svršku a před automatickými strojními podbíječkami při propracování traťových kolejí přináší největší efekt. 12vřetenová zatáčečka DZ500 tak bude trvale výkonným a spolehlivým strojem, který lze denně nasazovat při údržbě železničního svršku tratí československých drah. V závěru jsme viděli přehlídku traťových strojů. Čističku štěrkového lože SČH 300, podbíječku 0816 Unomatic od firmy Plaster & Teurer a podbíječku SP62. Některé z nich jsme si již v úžasných návratech představili. Samotná zatáčečka DZ500 je dnes nasazována sporadicky. Také proto, že na železnici se čím dál více uplatňuje pružné upevnění kolejnic. V příštích úžasných návratech se podíváme na EOV. Co to je? Nechte se překvapit. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku. Jsme ve finále a to znamená, že vyhlásíme soutěž o kalendář saze výtvarníka Matisse. Pro 3 z vás otázka? Jaké množství sazí jsem použil na namalování 12, respektive 13 obrazů ze sazí? Prosím, množství uvádějte v gramech. Své tipy posílejte na adresy uvedené na obrazovce a to do 15. prosince 2023. Mějte se krásně a nadcházející advent prožijte v klidu a míru a nejlépe ve vlaku. Železnici zdar! Železnici zdar, letíme za první reportáží. Musím počkat. Mějte se krásně a mějte se krásně a ten vánoční stromek si postavte a nezapalte ho a nezničte ho. Jaké množství sazí jsem použil na namalo... To normálně neřeknu. Tak jo. Neodjížděj, Jirko, neodjížděj. Zmiňovanou inovaci. Zabit.